všechno začíná od nápadu. Myšlenkou za lepší místo pro život, za lepší Prahu 14. Naším posláním je vytváření krásných funkčních staveb, které lidé rádi vyhledávají. Rádi bychom takové místo vytvořili i v Praze 14, novou radnici Prahy 14. Radnici, která bude ve všech směrech efektivní a stane se místem, kde služba občanům díky novým technologiím a digitalizaci půjde snadno a rychle. Radnici jsme navrhli jako důstojné a zároveň příjemné místo. Skleněná přístavba zaujme na první pohled svým vysokým řádem a už z dálky na radnici upozorňuje nároží s hodinami. Přízemí tvoří prostorná vstupní hala s informacemi a nejčastěji navštěvovanými přepážkami, na kterých si můžou občané vyřídit vše potřebné. Ve spodní části haly je umístěna kavárna s venkovní zahrádkou. A v patře najdeme nové zasedací sály a jednací místnosti propojené s venkovní zelenou terasou. Celá radnice bude kompletně bezbariérová a přístavba bude ladit s nově zateplenou fasádou. Navrhujeme i nový veřejný prostor v okolí radnice. Na sklidněnou komunikaci před úřadem navazuje malé radniční náměstí jako stvořené pro pořádání veřejných akcí. Naše zkušenosti nám dovolují vyprojektovat celou radnici jako víceúčelovou a energeticky hospodárnou. Funkční pro zastupitele i obyvatele. Radnici 21. století. Všechno začíná od nápadu, myšlenkou za lepší místo pro život, porozuměním vašim potřebám. Zveme vás společně tento nápad zrealizovat. Nová radnice Prahy 14.